Dobré ráno, ahoj, zdraví vás Alex na Radio Fun se 3hodinovkou dobré muziky a tradiční denní ankety. Tentokrát na téma hry, hraní a zábava, takže co zajímavého a co hravého jste prožili v uplynulém víkendu? Pojďme si o tom promluvit na našem telefonním čísle 600 777 892 a my už tady máme prvního volajícího posluchače, jímž je... Dobrý den, já jsem Karel. Karle, ty ses nám dovolal do naší rubriky Denní anketa na téma hračky. Co je tvoje nejoblíbenější hra? Já si přiznám, že nejraději hrají Scrabble. Scrabble, to je ta hra z té smenky, jestli se nepletu. Co tě třeba na Scrabble nejvíc baví, protože mě, abych byl upřímný, nebaví vůbec. No, mě na Scrabble nejvíc baví ta neočekávanost. To, že ti vlastně osud přidělí nějaká písmenka a ty s nimi potom musíš pracovat tak, jak ti tvá mysl dá. Ale to nezní jako, že by se přímo u té hry dala dělat nějaká speciální strategie, nebo máš nějakou? Já třeba pracuji s tím, že ze začátku vymýšlím co nejjednodušší slova a pak, až v nich hledám nějaký význam, prodlužuji je a tím získávám co nejvíc bodů. Rozumím, a to musí být docela těžké hrát třeba proti ženám, protože ty, jak je známo, mají dvakrát větší slovní zásobu než muži. No, máte pravdu. Je zajímavé, že když hrají proti ženám, tak často moje léty ověřené strategie selhávají. Často dají takové slovo, kterého neočekávám žádný vývoj a až nakonec se tam objeví, že vlastně ten vývoj to má. A častokrát už mi to zkomplikovalo život ve hře. A co je tvoje největší vítězství ve Scrabble? Tak přiznám se, že pár úspěchů mám, ale upřímně řečeno mě nejvíc potěší, když slovo, které zadám třeba na začátku z počáteční kombinace písmen, se na konci objeví jako to slovo, které mi zajistí vítězství. Tak to zní jako super hra, Karle, a určitě bych si s vámi někdy rád zahrál. A taková byla první odpověď na dnešní téma hry, hraní a zábava. Jestli i vy jste hračičkové, zavolejte nám naše telefonní číslo, ale až po tomhletom hudebním bloku, který si peckově užijte na rádiu Fun.